Zdar lidi, já jsem Oki a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme opět novou sérii, kterou jsem pojmenoval Clan War útoky a v tomto dnešním prvním díle se podíváme, jak se útočí z GoWipe, takže si pustíme nějakých pár povedených útoků z minulý Clan War, kterou jsme opět a samozřejmě zase prohráli. Snad po celou dobu Clan War jsme vedli a při posledních dvou hodinách nás přeběhli asi o 10 hvězd. Že to asi tak měli načasovaný, anebo zrovna spali, když jsme útočili my. A bohužel nám to teda nevyšlo, takže se na to podíváme. A asi jste si všimli hodně novinek, ale tak ty si necháme až do let's play, který čekajte brzy. Tak, na tohle se dívat teďka nechceme. Já teda můžu napsat, ať pozdraví do videa. Snad tu někdo je. A musíme jít do Warlogu. Tady je ta Clan War. Bohužel nás předběhli teda o 14-2, to jsem se spletl. Zdraví teda kapitán Čorka.cz a zatím někdo další. Jo, ten doktor Bugun zdraví. Odpovídat nebudu, omlouvám se. A jak jsem říkal, tak se teda podíváme na pár útoků. Asi teda začneme mýma útokama. Já jsem měl teda dva útoky o pár čísel míň, ale oba útoky jsem dal na 3 hvězdy a myslím si, že se docela povedly. Takže si asi pustíme nejdřív tu sedmičku, ta nebyla tak napínavá. Takže tohle byla taková ani ne... Možná tak nová Town Hall, ani bych neřekl narašovaná Town Hall. Tohle vypadá spíš na novou Town Hall. No a prostě Town Hall osmička. Průměrná bejska docela a já jsem měl teda GoWipe, já při GoWipech používám dva golemy, 3 peky, bohužel je mám ještě na dvojce, vždycky 16 wizardů, 8 wallbreakerů a nějaký ještě archery na zničení Clan Castlu a v Clan Castlu jsem měl, teďka mám pocit, 4-kovýho peku a 6-kovýho wizarda a jednoho archera nebo jak to bylo a samozřejmě jsem měl hrdiny. Jeden jump spell, 2 rage a jeden heal spell. Tady jsem se asi ještě rozmýšlel, jak vidíte, tak taky útok trval snad minutu, teda 2 minuty, asi 10-20 vteřin, takže jakože nějak extra těžký to nebylo. Tak, vyletěl teda 4-kový dragon s 6-kovým balónem. Tady jsem poslal wizardy a s queenkou, takže nebyl opravdu žádný problém zničit Clan Castle. Asi si teďka ještě říkáte, proč jsem nepoužil poison spell. Poison spell jsem neměl dostupný a ani earthquake spell, protože upgradeuju, ještě stále upgradeuju dark spell faktorku na haste spell za 3,5 mega, ještě zbývá pár dní. Tak. Dopředu jsem poslal teda dva golemy, za nima šla arma. Wallbreakři to krásně zničili, ty vyšly úplně nádherně. Wallbreakerů se nikdo ani nedotkl, tady už jsou zničeny dvě linie zdí. Pak jsem tam hodil teda ještě jump doprostřed, možná to bylo trošku zbytečnější, ještě jsem měl totiž wallbreakery, ale oni šli, no a šli zrovna do té zdi, kde byl jump spell, takže trošku zbytečnější. Naštěstí tady King odpálil Giant Bobu, nešli do toho wizardi. Tady už můžete vidět, že byl vhozený teda Clan Castle, tady je ten 6-kový wizard a 4-kový peka. Pak tady byla teda queenka uprostřed, ještě King to tam úplně na pohodu zvládá. Ještě žijí oba golemové, nebo jeden. Druhýho golema nevidím, tak už asi žije jenom jeden golem, který už nemá moc života. Za chvíli se rozpeskne a wizardi kolem, pekové jdou okolo, takže úplně v pohodě. Tady byla ještě teda queenka s Kingem a wizardem. King dostal abilitku. Tady už je ten golem. Jo, tak tady jsou ještě zbytky toho prvního golema. Tady ještě je teda jeden ten golem v celku, no a tady to prostě, to byl opravdu ten lehčí útok. Takže jasný 3 hvězdičky, ještě mi zbyly, ještě mi zbyl teda heal spell, nebo co to tam bylo teďka, ne, rage spell. Takže v pohodě etek. Pak tu byl teda už o něco těžší etek a to byl etek na 6, to už byla Town Hall na maxu, mám pocit. Já se podíváme se.
Pardon, tak tohle byla Townhall 7 a vypadá to na čerstvou Townhall 7, protože tady vidíte zase ty Wizard Towerky, tady tři na maxu a jedna jakože není na maxu. To stejný Archer Towerky, taky všechny na maxu, Townhall 8 teda a tady jedna s novým levelem a tak. A nebo RDFka, tady máte sedmičkový nebo šestkový, ježiš, já teď nevím, a tady je nebo pětkový, ježiš, co to zase melu. No prostě tady je o pár levelů menší RDFku, takže je opravdu vidět, že to byla čerstvá Townhall 8, 9. Defense jakož docela dobrá a zdi měla dobrá ta Townhall 9. Tak, tradičně Go Wipe. Trupy nebyly stejný, trošku jsem to zaměnil, protože Clan Castle je takhle uprostřed. A tady by nebyla šance, jak si ty brďo, jestli se mi to vybije. Tady nebyla šance dostat se do prostředka s těma trupama, co jsem měl minule, tak jsem si ještě dodělal dva gianty, pětkový. Tak, poslal jsem teda tady ze spoda, ne, tak tady jsem poslal ty dva gianty, wallbreakery. Giantům se teda podařilo vylákat Clan Castle. Trupy pořád stejný, Clan Castleový Dragon 4 a šestkový balon. Vylákat Clan Castle nebyl problém a to jsem teda neměl ten poison spell, on by teda moc nepomohl proti drakovi a balonovi 6, ale tak taky dobrý. Pár wizardů úplně na pohodu stačilo společně s archerkama. A už tam jdou dva golemové. A tu na wallbreakeru, poslal jsem to tam docela jako narychlo, to se moc nepovedlo. Rage spell, jump spell doprostřed a pekáčové už jdou. A v Clan Castle jsem měl teda dráčka 4 a 2 wizardy na 6. Jsem to zrychlil, to se omlouvám, to jsem nechtěl. Jak to teda vypadá teďka, tady ty trupy, peká King a drak, který jdou okolo. Queenka se tady zasekla mezi dma a doprostřed už jde golem, dva golemové a za nima wizard a archerky. Dokonce i King se rozhodl, že půjde doprostřed, což vlastně asi mi zachránilo krk. Protože dráček si tady lítá. Tady byly teda ty... Kolik je těch? Tři pekové. Ještě nějaký trupy. Na Kinga šla abilitka. Protože tam už jeden golem mám pocit, že šel dolů. Jo, a druhý už měl málo života. Tak jsem radši hodil abilitku. Tady proti Dragovi jdou... Drakovi, ne Dragovi. Tady proti němu šly ty... skeletoni. Rage spell šel na tyhle trupy, tady teďka vyběhla, mám pocit, no. Air sweeping mine, nebo jak, seeking mine, teda ne sweeping. Ježiš, sweeper, úplně mi to zmátl. King teda uprostřed ničí, sice už měl málo života, ale stihl to, Town Hall je teda dole. Queenka, aha, takže to je v prčici. Jde se nabíjet telefon. Tak jsem zpátky, zhruba někde tady jsme skončili. Trupy jsou pořád na stranách, tady ještě svítí ten rage spell. Queenka se teda rozhodla, že půjde takhle doprostřed, teda že se takhle projde mezi těma zdma. A to mi taky dost pomohlo, protože teďka na ní šla teda abilitka, pokračujeme v replay. A postarala se teda tady o Archer Towerku, tady myslím, že ještě zmákla tu, ne, Wizard Towerku už nestihla, mám pocit, jo, nestihla. A tady je teda tady jsou teda poslední tři pekáči a pár wizardů, takže opravdu to bylo docela těsný, protože oni to sice zničili, ale já si pamatuju, že když ještě tady byly dokonce dvě Giant Bomby a zbývalo posledních 10 vteřin a kdyby ten attack trval o 10 vteřin díl, tak budu mít 90, asi 8%, nebo kolik to bylo. Takže to by bylo fakt špatný, nakonec to teda dopadlo dobře. Takže tohle by byly moje dva Go Wipe attacky. Samozřejmě chci ještě říct, že Go Wipe attacky, tak ty můžou být mnoha způsoby. Můžete mít 3 peky, 3 golemy a pár wizardů, nebo můžete mít jednoho golema, 4 peky a 2 golemy, 2 peky. Plus hodně wizardů, to je opravdu na vás, ale jestli chcete, aby se ten útok jmenoval Go Wipe, tak tam musíte mít golemy, wizardy a peky. Tak, pak jsou ještě třeba Govivy, což je golem, witch a wizard, pak je ještě, ono je ještě hodně takovýhle
Gohovi už jsem i slyšel, že Wizard, Golem a Hogrider, to opravdu zajímavé věci. Nevíte prostě, na co lidi s čím přijdou, takže opravdu je z čeho vybírat, s čím můžete útočit. Já jsem ještě před asi, před tou Clan War, ve který jsem vám pouštěl etiky, v týhletý Clan War, která se teďka načte. Ještě tady podíváme se, aha, tak toho vyzvám, sice nemá ligu, což by měl napravit. Nevadí. A v týhle Clan War se teda... jsem zapomněl, ty, o čem mluvím. To je strašný. No, tady jsem vzal tohohle týpka. No. No, tak ten Guwipe, no, tak asi pokračujeme a pustíme si další replay, no. Tomosaurus, neboli Serela, děl etiky. Já jsem mu ten jeden etek teďka ještě z minulý Clan War, nebo před minulý Clan War jsem mu skritizoval, tak mi za to moc děkoval. A to jsem chtěl říct, jo, že z týhle Clan War, já fakt nevím, o čem jsem mluvil, já jsem úplně mimo. No, tak si rychle teda pustíme ty etaky. Kde pak je? Seria. Tady dole bude, on to šel brzo. Tady máme teda třívězdičkovej útok. Aha. Tak, tady máme tedy další. Tohle je vlastně Golem, Vyčka, Wizard. Govivivivi. Ty brďo, tak to je Brutus. Tak tohle jsem teda ne, počkat, co to mělo. Golem, Vyčka, Wizard. Govivipe. Mhm. Tak se podíváme ještě na Govivipe, což je něco podobného, já myslím, že mi to odpustíte. Jo, a ještě než si pustíme tenhle replay, tak v minulém videjku jsem se teda ptal, jestli byste chtěli vydat tohle typu, ty etiky, a opravdu byl hezký ohlas, takže já vám za to děkuju a máte tady teda tohle videjko, který už má teďka asi 4 hodiny u mě. A zase tam mám tunu střihu, jak jsem vybíjel telefon a takhle, takže. Takže to nadlouho a jel teda, je to 4 a šel na 5. A nevím, jestli jste viděli, když jsem na to klikal, kolik měl hvězd, nevím, jestli vám to tam dám. No, řeknu to na rovinu, měl jednu hvězdu a asi něco pokazil, tak se na to podíváme. Počkat. Ne, to není ten etek, který jel jednou. Už ho neukazuju po druhý, dobře. Takže teda Clan Castle, opět to samý, drak 4, balon 6. Lákání mu nedělá problém. Ale ničení, hodil tam teda ještě ten poison spell. Bylo to teda dole, ale tak tohle teda škoda, fakt velká škoda trupů, už teďka toho měl málo. A největší opravdu chyba tohohle útoku byla, že on všechno hodil najednou a ty trupy jdou všechny okolo. On tam měl hodit ty wizardy, maximálně ještě ty vičky, aby zničili ty okrajové budovy, pak vzít wallbreakery, který neměl. A nebo ten jump spell použít a prostě ty trupy nalákat do prostředka. A to on neudělal. A jak vidíte, tak se mu ty trupy rozlizají do úplně všech světových stran. Kromě jedné světové strany. Přesněji. Už tam hodil jump spell, který tam je úplně zbytečně. Nebo docela zbytečně, protože tam šel jenom Golem. Vyčka, která teďka umřela, a jeden wizard. Pak tady šel heal spell úplně... taky asi na pár trupů a odešli z toho tady ta Queenka a prostě všechny trupy jdou okolo, tady dostal teďka King abilitku a už vidíme, že je to špatně. Takže to byla ta jedna hvězda, no. Queena má teda ještě abilitku, pak má ještě jump spell, ale s tím už opravdu 2 hvězd nedocílil. Queenka tady sice je ještě, kdyby šla na tu tamhle, tak by to možná ještě dopadlo líp, ale bohužel. Inteligence trupů není opravdu ve většině případů dost vysoká, takže bohužel. Tak si teda zrekapitulujeme, já jsem o tom ani nemluvil.
co musíte mít, když útočíte GoWipe, tak určitě teda toho golema, protože golem je takový vlastně štít, který, takový živý štít, který chrání ty trupy, jako jsou vizardi, pokud tam máte teda i vičky do toho, pak teda ty archery, nebo hlavně hrdiny a takhle, jo. Takže GoWipe se skládá teda z golema, vičky a peky. A když útočíte, já jsem z mých eteků jste teda viděli, že já jsem Clancastle lákal. Při GoWipe se teda lákat Clancastle nemá, ale já jsem na to takhle nějak zvyklý, protože jsem GoWipe teďka ani dlouho nejezdil, tak jsem to zkusil s tím lákáním Clancastle a myslím si, že jako výsledek byl dobrý. Takže já si myslím, že až tak je na vás, jestli vylákáte ten Clancastle nebo ne. Samozřejmě pokud je Clancastle nedostupný a vy se k němu, jakože je pořádně uprostřed, tak se k němu nějak těžce nemusíte probojovávat. Je fakt, že ty GoWipe trupy se o to postarají, když tam máte ty golemy, ten živý štít, zatím jdou ty vizardi, tak ty se o to opravdu hravě postarají, hodíte na to případně rage, teďka jsou i ty poison spely. Takže si myslím, že je to opravdu na vás, jestli pojedete... A další věc je, že když používáte GoWipe, tak bych vám opravdu doporučoval si udělat jeden jump spell, protože je fakt, že ty golemové potřebují taky pohyb, nebo vlastně znělo blbě, ale musíte je taky hejbat, musíte s těma trupama taky hejbat a je blbý, když se zastaví u nějaký osmičkový zdi. Takže určitě používat jeden jump spell, pak určitě nějaký rage a nějaký ten heal. Takže já si myslím, že GoWipe je ideální pro lidi, kteří mají aspoň 4 místa ve spell faktorce, takže tam jsou osmičky. A tohle by bylo asi z takových těch nejdůležitějších věcí ohledně GoWipe všechno. Bylo by to všechno vlastně i z tohohle videjka, takže pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste zanechat like. Do komentáře mi určitě napište, co byste chtěli v příštím videu, s čím chcete útočit, co chcete, takový návod nebo... co byste chtěli vlastně z téhle série, ale než vyjde příští video z téhle série, tak určitě bude nějaký let's play nebo úplně nějaká jiná hra, to je opravdu teďka na mě. Tohle by bylo teda pro tohle videjko všechno, já se na vás těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čus!